poprasy. Hejrovského. Koprasy, nápravně výchovný ústav.
hodně světlé. Karolíny světlé. Příští zastávka. Muzeum. Brigádnická. Příští zastávka Bělovarská. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkovy sady. Křižíkovy sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko Stop. Děkujeme. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Příští zastávka. Třída kosmonautů.